polovině prosince se v plzeňské hale Lokomotivy uskutečnil v pořadí 7. den rváčů Rivalové, tentokrát s příznačným podtitulem Návrat krále. Zástupy příznivců bojových sportů se do městské haly na Slovanech vypravili opět po roce a v tomto případě s ještě větší vidinou nevšedního sportovního zážitku. Ten se jim nakonec dostal měrou vrchovatou. Zvláště díky svému závěru se totiž jednalo o nejzajímavější podívanou ze všech dosavadních 7 zastávek nerváčů. Vyjma úvodního předzápasu bylo součástí tohoto gala večera celkem 9 fajtů, shodně po 3 v MMA, kickboxu a klasickém boxu. Jako první se proti sobě postavili plzeňští matadoři Michal Můdrý a Ladislav Vicpálek, aby si to rozdali dle pravidel MMA. V úvodním kole tito více než 100-kiloví pořízkové spíše zkoušeli pevnost místních provazů, aby na začátku toho druhého Vicpálek takto doslova odhodil svého protivníka na zem. Tento moment Můdrého zdravě nabudil a po zbytek zápasu častoval svého soka jedním tvrdým direktem za druhým, což bylo zcela patrné hlavně na Vicpálkově obličeji. Fyzicky vyčerpaný borec v bílých rukavicích nakonec ustál všechny 3 kola, ale po závěrečném gongu padl vyčerpáním na podlahu. Úvodní triumf plzeňského gala večera si tak připsal Michal Můdrý. Ve druhém fajtu, tentokrát v K1, se představil další domácí borec Václav Kule. Jeho soupeřem byl 19-letý mladík z klubu Fit KO Staré Město Filip Lukáš. Kulík, jak se Vaškovi přezdívá, nezačal tento duel vůbec špatně a více než polovinu z celkových 3 kol byl Lukášovi více než vyrovnaným protivníkem. Postupem času se ale projevil téměř 20-letý rozdíl mezi oběma bojovníky. Kickboxer ve žlutých trenýrkách začal mít navrch a několikrát zatlačil Kuleho do defenzívy, což mu v konečném součtu vyneslo vítězství na body. Třetí souboj gala večera nabídl střet teenagerů v MMA, a to 18-letého zástupce Monster Gymu Praha Filipa Uhlíře a o rok mladšího fightera spořádajícího Atom Gymu Václava Maška. V této věkové kategorii je každý rok znát a to se projevilo i v tomto duelu. Uhlíř byl od úvodního kola aktivnější a několikrát poslal Maška k zemi. Plzeňský boxer ale ukázal srdce bojovníka a veškeré ataky soupeře dokázal přečkat. V závěru tohoto duelu i on ukázal své kvality, ale na zvrat už nezbyl čas. Z vítězství na body se tak radoval Uhlíř. Prvním ostřeji sledovaným fightem byl ten v podání borce Atom Gymu Petra Krafta a polského šampiona Pavla Strykovského. Svěřenec Honzy Kalaše měl pomalejší start do sezóny, ovšem druhá polovina stála za to. 26-letý Kraft totiž dokázal zvítězit na říjnovém evropském poháru organizace FACO K1 a v současnosti se tak pyšní titulem mistra Evropy. Tradiční účastník plzeňského dne rváčů prokázal výbornou formu i v tomto souboji se Strykovským, když po celý zápas měl viditelně navrch, a to přesto, že polský běc má na svém kontě o poznání více fajtů. Kraftovy převahy si pochopitelně všimli také rozhodčí a přisoudili mu jednoznačné vítězství 3-0 na body. Třetí a poslední souboj v kategorii MMA svedl dohromady karlovarského Martina Alvareze a plzeňského Václava Holotu. Druhý jmenovaný v předvečer gala večera v rozhovoru zmiňoval, že hodlá všem fanouškům předvést to nejlepší MMA a s touto vizí také do zápasu vstoupil. Už po necelé půl minutě srazil svého soka na zem a řezal ho hlava nehlava. To po chvilce logicky vyústilo v předčasný konec zápasu. Jedním z vrcholů prosincového dne rváčů měl být boxerský duel Řezníčka s Ducárem o profesionální titul v křížové váze. Bohužel kvůli zranění brněnského borce musel být tento souboj odložen a tak se Řezníček musel prozatím spokojit s náhradním fajtem. V tváří v tvář mu byl protivníkem Dražan Janjanin z Bosny a Hercegoviny. Vladimír Řezníček, hájící v současnosti barvy plzeňského Atom Gymu, vstoupil do zápasu poněkud vlažněji, jako by si chtěl svého zahraničního soupeře nejprve oťukat. S přibývajícími koly ale český boxer stupňoval aktivitu a každou Janjaninovu nepozornost dokázal příkladně potrestat. Jelikož bosenský boxer se za celý fight k výraznějšímu ofenzivnímu kontru nedostal, bylo zcela zřejmé, kdo po 6 kolech zvedne vítězně ruce nad hlavu.
Prvním titulovým fightem v pořadí sedmých rivalů byl ten v K1. V něm se střetl domácí Honza Hany Greisiger a polský borec Zbigniew Stawicki. Kdo čekal napínavý duel, tak musel být zklamán. Čerstvý mistr Evropy a rodák ze Žadce hned v úvodu svého souka dvakrát přesně trefil a po necelé minutě bylo po zápase. Bylo to hodně rychlý, jak jste všichni viděli. První dojmy jsou takový smíšený, protože jsem se chtěl jako o to pořádně porvat, o ten pás, o ten titul, ale prostě sedla dobrá rána, soupeř si na to nalít a dopadlo to, jak to dopadlo. Bylo to asi o týdný ráně, prostě si proto přišel. Trefil jsem ho dobře, no. Měl ruce dole, bylo to dobře namířený. Ale chtěl jsem se o to víc porovat, chtěl jsem aspoň nějaký druhý, třetí kolo to ukončit. Teď koncem před třeba měsícem vyhrál profesionálního mistra Evropy VKU, tak tady to bych asi zařadil na takovou úroveň. Je to vlastně mezinárodní šampion České republiky. Takže jeden z mých dvou nejlepších profesionálních úspěchů. Gala byla super, chtěl bych hlavně poděkovat pořadateli Martinu Hadrovskému za to, že mi umožnil zápasit o tento titul. Lidi se na mě jezdí koukat, fandí mi všichni a cítím se tady v té aréně dobře, jako doma. Vždycky cítím každý úder, co padne, takže diváci to vždycky podpoří ten úder. Zápasí se mi tady dobře. Předposlední zápas večera byl bezesporu tím vůbec nejočekávanějším. Do ringu se totiž po dlouhých 10 letech vrátil legendární bojovník a plzeňský patriot Honza Kali Kalaš. V současnosti velice úspěšný trenér se rozhodl ještě jednou vstoupit mezi 16 provazů a naposledy potěšit zástupy svých fanoušků, co by aktivní boxer. Hodně se chtěl říct, vlastně vzhledem k mý nástupovky ukázal prostě všem lidem, že prostě jsme srdcaří a že prostě máme rádi naše hranice a nikoho zlýho se nepustíme. Ukázal jsem sílu. Kalašovým protivníkem byl o více než 20 let mladší boxer z Ústí nad Labem Dominik Langraf. A právě obrovský rozdíl ve zkušenostech byl jedním z atributů, které určily vývoj zápasu v jeho první polovině. Plzeňský patriot byl mnohem aktivnější a hrnul svého soupeře jako buldozer. Kalašovu převahu ještě umocnilo mohutné pozbuzování zaplněné haly, která prakticky nedovolila Kalimu v jeho aktivitě povolit. Bylo to příjemný, věděl jsem to, že to tak bude a ještě přesto jsem byl o kousek mile překvapený, že prostě ty Plzeňáci a i ty vlastně kompletně ty fanoušci mě hnali ještě líp, než jsem se představoval, takže bylo to ještě lepší. Je to benzín pro mý tělo, takže když jsem slyšel skandovat svoje jméno, tak probouzí to hodně do boje. Ve třetím z celkových 4 kol se ústecký Langraf zbavil počáteční nervozity a velkého respektu k plzeňské legendě a začal Kalašovi pěkně zatápět. Soupeř byl tvrdý, hodně snes, cítil jsem, že mi prochází tvrdý údery a soupeř opravdu hodně unes. Už jsem si říkal, že si nemá přilepený podrážky. Jako. A i jsem hodně nakoupil, takže byl to zápas o srdci z obou stran. Souboj na krev pokračoval i v kole závěrečném, kdy oba borci museli ustát tvrdé rány svého protivníka. Výsledkem byla ofenzivní přestřelka, která zvedala diváky ze sedadel. Vítězství se nakonec po zásluze zaradoval plzeňský veterán, pro kterého to byla velká satisfakce, neboť v přípravě obětoval této derniéře téměř všechno. Dojmy jsou parádní, hlavně samozřejmě, jak už jsem zmiňoval, hodně mi hnali lidi, kteří přišli vlastně na ten zápas. Všiml jsem si toho, že to nebyli jenom plzeňáci, byli tady mi gratulovat i kluci z Ostravy, z Teplic, z Chomutova, jo, takže to bylo hodně příjemné, takže ty dojmy prostě vím, vnímám to a cítím to tak, že skutečně jsem si to zasloužil a proto je to prostě pecka. Konečně jdu na pivo. Emotivní byl také Kaliho pozápasový proslov, ve kterém na závěr vyzval všechny své nejbližší, aby přišli do ringu a podělili se s ním o vítěznou radost. Kromě královské koruny od spolku HMB se mohl také těšit strička s nápisem Rocky Balboa, který Honzovi věnoval bývalý český reprezentant Vázené a plzeňský rodák Tomáš Bokr. Bracho, děkuju. 100% je to poslední zápas, udělal jsem to vlastně pro Plzeňáky, trošku i pro sebe a budu se dál věnovat trenérství, který mě vyhovuje a mám šikovný svěřence a vlastně díky jejich výsledkům taky vidět moje poctivá práce.
Takže byl to skutečně poslední zápas. Plzeňákům jsem ještě ukázal, že v 45 je možný se připravit, takže vlastně je to hlavně o tom zdravotním stavu. Kdo je zdravý, tak si nemusí hrát na to, že je starší, ale skutečně věk je jenom číslo. Jde to, prostě to jde. Teď jsem to dokázal a ukázal všem, že to opravdu jde. Jestliže souboj Honzy Kalaše byl nejočekávanější hlavně mezi příznivci z Plzeňského kraje, tak ten závěrečný byl bez pochyby nejsledovanější napříč celou Českou republikou. O titul profesionálního mistra České republiky v těžké váze si to rozdali paradoxně dva plzeňští borci. Na jedné straně vyzývatel Pavel Šour z Atom Gymu a na straně druhé úřadující šampion ze stáje Boxing Kvert Václav Pejsar. Tento fight byl vypsán na 10 kol a hned to úvodní přineslo zajímavý průběh. Pavel Šour se do soupeře pustil pěkně zostra a velice záhy mu otevřel levé obočí. Tato Pejsarova indispozice vybudila Šoura k ještě větší aktivitě s cílem ukončit zápas před limitem. Snažil jsem se tak nějak boxovat, tak jak jsem si ho pamatoval ze sparingu. Snažil jsem se ho zasypat úderama, aby prostě věděl, že to tam po té boxerské stránce je. A myslím, že se to splnilo. Venca nějakým způsobem začal mít trošku respekt. Nešel do toho tolik, jak by měl jít. Myslím si, že jsem byl malinko sklíčený nervozitou z toho, že boxuju tady v Plzni před domácím publikem. Spousta známých lidí se na mě přišlo podívat, spousta lidí mi věřilo. A to mi možná trošku jakoby sklíčilo. Zaskočený vlk, jak se Pejsarovi přezdívá, dobře věděl, že s přibývajícími koly musí i on vytasit ze svého arzenálu nějakou zbraň, aby nepříznivý průběh zápasu nakonec zlomil ve svůj prospěch. A částečně se mu to i podařilo, neboť v několika případech odkrytého Šoura přesně trefil. Borec v trenýrkách s českou vlajkou ale všechny Pejsarovi direkty ustál a jednoznačně si šel za svým cílem. Byl to těžký zápas v tom smyslu, že Vence je obrovský tvrdák. Psychicky člověka dostává, když bije jakoby do stromu. No? Takže Vence strašně unes, za co má můj velký respekt. A jinak jsem si zápas užil a bylo to bomba. Trošku mi možná teďka zpětně, když nad tím přemýšlím, nebo když se ptáš, zarazila trošku Pavlovo vytrvalost. Myslel jsem, že bude odcházet mnohem dřív v tom zápase. Ale jinak si myslím, že s Pavlem jsme předvedli dobrý zápas a to je hlavní. Ten zápas probíhal podle plánu. Jediná věc, kterou bych si měl, na který zase prostě musím zapracovat, jsou ty ruce nahoře. Jo, díky tomu jsem prohrál v tom Německu, protože jsem si to nepohlídal. Jo, tam přiběh nečekaný udal, který mě sestřelil. Tady jsem těch úderů taky dostal několik, který mě otřásli. Musím si na to dát víc pozor, musím na ty obraně zapracovat. Po skončení 8. kola do duelu zasáhl ringový lékař spolu s hlavním rozhodčím a zápas předčasně ukončili. Důvodem bylo stále se zhoršující Pejsarovo zranění. O vítězi tak museli rozhodnout bodoví rozhodčí. Ti ve všech třech případech byli na straně Šoura a tak se Pablo stal novým českým šampionem. Činola na body vítězí a mistrem republiky se stává Pablo Šour! Jsem moc happy, splnil se mi sen. Po 4 titulech v olympijském boxu mám ten titul profesionální. Je to i splnění cílu toho, že dokážu zaboxovat více než 4 kola. Předtím jsem dokázal zaboxovat maximálně 4 kola, nikdy jsem v 8. kole nebyl. Cítil jsem se fajn, myslím, že bych těch 10 kol dal v pohodě celkem a za to jsem happy. Samozřejmě z toho výsledku jsem zklamaný. To je jasný, makali jsme na tom. Bohužel to nedopadlo a mě teda osobně trošku mrzí, že jsem nepředvedl úplně všechno, co jsme měli natrénovaného, co jsme měli připraveného, takže bych chtěl ještě jednu tu šanci Pavlovi to oplatit. Co říci závěrem, snad jen to, že plzeňský galavečer byl bezesporu jedním z vrcholů letošní sezóny bojových sportů u nás. Upřejme organizátorům spořádajícího Atom Gymu na čele s promotérem Martinem Madrovským, aby úroveň, kterou tímto nastolili, udrželi i v budoucnu, přestože je nečeká určitě nic jednoduchého.